Naši jídelnu s kapacitou 224 míst u stolu denně navštěvuje 530 až 720 strávníků. V jídelně pracuje 6 kuchařek s jednou vedoucí stravování. Avšak často kvůli nemoci některá z nich chybí, a tak někdy musí práci zvládat jen ve 4 až 5, což je poněkud obtížné. Dobrý den, dneska děláme rozhovor s paní Hanou Lukášovou, vedoucí školní jídelny. Dobrý den. Dobrý den. Studenty by zajímalo, jaké jsou nejoblíbenější jídla? Já nejoblíbenější jídla většinou pořád dominují špagety, kuřecí řízek, vepřový řízek, lazáně a jejich spoustu. A jak často se jídla opakují, jak často je obměňujete? Nedá se to úplně říct přesně, že by to bylo jednou za měsíc, jednou za 2 měsíce. Některé jídla třeba jsme nevařili půl roku, některé rok, některé třeba jenom měsíc. Je to opravdu podle poptávky. Většinou se studentů zeptám, když sem za mnou přijdou, co by si dali. A když řeknou, že by si dali lazáně, tak je třeba zopakují za měsíc. Jo, ale jinak, když dělám jídelníček, tak třeba je to jednou za čtvrt roku. Studenty by taky zajímalo, proč otvíráte jídelnu až 11.50 a ne 11.40, když už končí výuka. 11.50 a 11.40. Je to rozdíl v tom, protože my můžeme vydávat pouze 2,5 hodiny. Díl to jídlo nesmí být. A protože studenti končili třeba po 2 hodině, tak abychom mohli mít otevřeno do 14.00, proto si tenhle čas takhle posunul. Jo? A kdo vymýšlí názvy obědu? Názvy obědu, není to vymyšleno tak, že by se to vycucalo z prstu, buď je to z internetu, nebo je to z receptury pro školní stravování. Ale většinou čerpám inspirace z receptur a z internetu. Proč nenosíte síťky na vlasy? Síťky na vlasy, co se týče dopoledne, nosíme, i když oni jsou takové prostě neviditelné, jednoduché. Odpoledne to není povinnost. Odpoledne nosit síťky nemusíme. To znamená, že u výdeje nemusíme mít ochranu jako vlasů, ale dopoledne nosíme. A proč nahrazujete normální těstoviny rýžovýma těstovinama? Nahrazujeme to proto, protože rýžové těstoviny jsou bezlepkové, takže ať taky někdy i bezlepkový můžou sem tam jít na oběd. A taky protože, aby to byla určitá změna. A myslím si, že jsou dobré a chutné studentům, aspoň chutnají. A teď soutěži o nejlepší školní oběd ve školní jídelně. V čem tato soutěž spočívala? Ta soutěž spočívá v tom, aby jsme reprezentovali naše školní jídelny, protože pořád se samozřejmě nese v duchu, že školní jídelny nejsou dobré, že je to špatné a tak dále. Tak tam chceme dokázat, že ne všechny školní jídelny jsou tak špatné a že umí i školní jídelny uvařit dobrý oběd za pouhých 28 korun. A jak se jídlo hodnotilo a kdo to hodnotil? Jídlo se hodnotilo, bylo tam asi 10 poradců, byli tam novináři, byli tam výživoví poradci, bylo tam prostě hrozně moc spoustu jako poradců, takže hodnotili samozřejmě vzhled, chuť a samozřejmě i cenu toho oběda. A dočkáme se někdy zase vítězného oběda? Určitě ano, dočkáte. Předpokládám, že během května by to mělo být. A jak jste naložili s výhrou se soutěže? Výhrou ze soutěže jsme naložili tak, poněvadž jsme dostali finance a protože ve škole většině nejsou peníze, tak jsme za to nakoupili pánvičky, hrnce, vařečky a takovéto věci. Nože, to, co vlastně potřebujeme k naší práci. Nedalo se s tím nic jiného udělat. Vnější vedoucí stravování Hana Lukášova je na své pozici už od roku 1992. Možnost výběru 3 jídel máme od roku 2000 a od roku 2013 je možné objednávat obědy přes IC kartu. V témže roce také jídelna vyhrála soutěž o nejlepší školní oběd. Z důvodu časté nespokojenosti strávníků provedla naše studentka online dotazník ohledně kvality a spokojenosti našich studentů s jídelnou. Dotazníku se zúčastnilo 399 studentů, ze kterých 3% vždy chutná jídlo podávané ve školní jídelně, dále pak 50% zaškrtlo možnost většinou ano, 45% většinou ne a 2% jídlo nechutná nikdy. Další otázkou bylo, zda studenti rozumí tomu, jaké jídlo si vlastně razí.
60% studentů uvedlo, že názvu někdy nerozumí a 34% se stává, že názvu často nerozumí. Jedna z nejčastějších otázek týkajících se obecně jídeln je, jestli jsou porce dostatečně velké. 13% žáků se vždy dostatečně nají a pro 44% jsou porce většinou dostačující. Zbytku se porce zdají malé. Pokračování celého dotazníku naleznete na facebookové stránce Gimzl TV a také v popisku videa. I přes některé nedostatky naše jídelna patří k nejlepším v republice, jak kapacitou, tak prostředím. V některých školách například studenti musí navštěvovat na jídlo jinou budovu anebo nemají na výběr ze 3 jídel. Začátkem minulého školního roku byl také spuštěn studentský projekt s názvem Gimzl obědy. Jedná se o webovou databázi všech obědů s fotografiemi. Z jakého důvodu jste založili stránku Gimzl obědu? Ten nápad vlastně vznikl tady v jídelně, když jsme seděli nad naším jídlem a byli trochu překvapení, co je to vlastně, protože pod názvem jsme čekali něco jiného. A tak jsme si řekli, že vlastně tento problém může řešit víc studentů a rozhodli jsme se založit tyto stránky. Jak jste si rozdělili práci? Začnu Petrem Kulhánkem, který už sice teďka se na tom nepodílí, ale na začátku nám hodně pomohl vlastně, on propagoval ty stránky, takže díky němu se o tom vlastně rozvěděla spousta lidí. Andre, který se na tom stále podílí, tak ten vlastně přidává všechny ty jídla, která můžete najít na našich stránkách a také se podílel velkou částí na vytváření těch stránek. No a já vlastně teďka fotím ty obědy, vytvářel jsem většinu těch stránek a taky většina facebookových příspěvků je mojich. Na jaký největší problém jste v průběhu tvoření či provozu stránek narazili? Největší problém bylo asi samotné focení těch jídel, protože upřímně nikomu se to nechce dělat, takže nakonec ta práce zůstala na mě a jsem hodně zapomnětlivý člověk, takže hodně fotek nám chybí. To je asi největší problém a tímto bych chtěl požádat kohokoliv, komu bys to chtěl dělat, klidně můžete.